Zdravím lidi, tady Hladěs a já vás vítám u dalšího videa ze hry Rage Shadow Legends a dneska, jak už jste zvyklí, tak tady máme klasicky otevíračku. Jelikož je, probíhá fuse na Mighty UK, kdo neviděl, případně vám vyskočí teď video na kartě, doporučuji shlídnout. A my se teda vrhneme, dneska je desetinásobná šance, nebo desetkrát na tyto daný šampiony, s tím, že si teda otevřeme 4 sacredy a otevřeme asi nejspíš všechno, možná uvidím, jestli ještě nepošetřím ty enchanty, ale možná, že prubnem úplně všechno. A otevřeme si i tady těch pár soulstoneů. Ještě než se k tomu dostanu, budu rád, když zanecháte like, pokud se vám video bude líbit, pokud že ne, budu rád, když zanecháte odběr dole se zvonečkem, červený tlačítko, pokud že ho máte červený, tak poprosím, abyste ho zaklikli. A případně video přesdíleli nebo mi napsali dolů do komentářů, jestli jste otevírali, případně co jste otevřeli, nebo jestli například děláte fuzi, která momentálně probíhá. Takhle, já bych nejspíš shardy neotvíral, ale bohužel, jak jsem říkal ve videu ohledně fuse, tak nám to začíná summon rushem. A na summon rush potřebujeme momentálně 3500 bodů, aby jsme získali prvních 20 fragmentů na UK. S tím, že teda po cestě je tam i nějaký ten soulstone a je tam i pětkový kuře, což se hodí. Každopádně si myslím, že z těch shardů mi to ještě stačit nebude, ale v zásobě mám ještě dokončení Doom Towery, kterou budu dělat ještě dneska. A z toho je taky jeden sacred, takže pokud mi bude chybět 500 bodů, tak si myslím, že úplně v pohodě. Já už to teda nebudu dál okecávat, vrhneme se na to, dám si, nebo nebudu si dávat ani svůj channel a vrhneme se na to rovnou od podlahy, dáme rovnou sacredy a půjdeme postupně takhle až k enchantům dneska, vezmeme to obráceně, takže jo, jdeme na to. Za druhou duchnu bych se nezlobil a pokud že bych si měl něco přát, tak je to asi pořád ta Tranda, no. Tak pojďme. Ani nevím, kolik mám sacredů otevřených bez legendárky, nějak si to teďko nedělám si statistiky, takže prostě buď to padne, nebo ne. Ale znáte to ve videích. Jo, jak jsem říkal minule, otevíral jsem vlastně ty voidy. No, klasicky nic, že jo. Otevíral jsem ty voidy a potom ta Yumeko, která je teďko i v 10x, aby mohla klidně padnout druhá, jako vůbec bych se nezlobil, protože to je tak skvělý šampion, že si nemůžu vynachválit, ale padla zase mimo natáčení, no, takže tak. Tak pojďme na to. Tak bude tam Lego, nebo tam nebude? Počítám, že tam spíš nebude, protože ta Yumeko padla vlastně, není to tak dlouho. Jasně, klasický rare, tak OK. Jsem chtěl říct rare taxa, ale zachránila to ta Golden Reaperka. S tím, že teda otevřeme si i těch 10 enchantů a ten jeden, ten tam nechám asi ležet. Co s ním, že jo? OK, takže tady rare taxa, chápu. No, prostě klasický opening, někdo mi psal, že brečím ve videích s openingama, nebrečím, pokud se vám ty videa z openingu nelíbí, tak prostě nahoře vpravo je křížek, nebo si můžete koukat na někoho jinýho, jako nikdo vás nenutí na tomhle kanále být. Tak, OK, benchy, to by nemuselo být úplně špatný, tu využívám ve secret roomkách. Tohle nevyužívám vůbec, OK, a poslední shooter a máme tu Grave Chill, tu taky nepoužívám, takže to rovnou tady rozeberu, tebe pryč, tak prodat a tady si jenom teda vyberu, 100 bodů mi chybí, jo, OK, takže to můžu v klidu udělat úplně v pohodě i přes zelený, kdy sice za jeden zelený je jeden bod, ale jelikož jich mám přes 2000, tak si myslím, že to nebude žádný problém a nemusím plácat ani ten další secret, který budu mít z Doom Towery, můžu si ho případně pošetřit na další, respektive na Champion Chase si ho pošetřím nejspíš. Takže jo, klasický kulo, jako vždycky, to už je taková tradice.
A to bude teda pro tohle video úplně všechno. Doufám, že se vám video líbilo, že vám něco popadalo. Pokud že jo, jak jsem říkal, podělte se o to dole v komentářích, ať mám nad čím slintat po večerech. A budu rád, když zanecháte like, případně odběr se zvonečkem pro nové příchozí nebo pro ty, co ještě nemají. Taky YouTube dává pryč ty odběry, tak si to když tak dole zkontrolujte, jestli to máte červený, tak to zaklikněte, jak jsem říkal. Budu moc rád a vidíme se teda u nějakého dalšího videa z raidu. Takže jo, zatím zdarec lidi a čus.